Ahoj, zdravím všechny příznivce mého kanálu, jsem tady s dalším dílem. Dneska si uděláme hovězí hrudí nebo brzké, je to teda jídlo, které už jsme dělali. Dělal jsem ho v hudírně, ne úplně se mi to povedlo, protože jsem tam udělal chybu, že jsem to pak nezabalil do obalu, takže to bylo takový lehce vysušený. No i tak to bylo dobrý. No a protože mám zapůjčený ten paleťák, což je zařízení, který je k tomu přímo stvořený, dělat v tom takovýhle dlouhotrvající věci, tak si dneska uděláme brisket, uděláme ho pěkně přes noc, aby byl zítra k obědu. Mám tady koupený takovýhle 3,5 kg krásný brisket. Je to od místního farmáře, který mám tady kousek. Má to zhruba 3,5 kg, což by mělo být tak akorát. Samozřejmě chtěl jsem, aby mi dal celé, a už bylo pozdě, už byl rozpůlený. No a když ho otočíme, tak vidíte, že zřejmě to chtěl porcovat asi i dál. Takže jsem ho zastavil včas, aby mi to zůstalo aspoň takhle. No a tak pojďme si to připravit. Uděláme to v klasickém texaském stylu, takže jenom sůl, pepř a přidáme maličko česneku, ať je to trošku výraznější. Sůl budeme 1,5%, má to 3,5 kg, takže mám nějakých 53 gramů soli připravených, což by mělo být akorát, aby to bylo pěkně osovaný. Takže vlastně těch 53 gramů je taková miska. No a pěkně si to vetřeme. Otočíme a vetřeme z druhé strany. Ještě jsem zapomněl říct jednu důležitou věc, kterou se odlišíme od minulé. Dneska na tom nechám to tukový krytí, který na tom je. Je pravda, že dneska ho tam není tolik, jako ho bylo minulé, kdy tam bylo vyloženě centimetr nebo centimetr a půl. No a díky tomu by to mělo zůstat štěvnatý, že tam necháme to tukový krytí. No a můžeme přidávat pepř. Samozřejmě ideálně je čerstvě namletej. No a pepř přijde samozřejmě i z druhé strany. No a nakonec přidáme trošku toho česneku, žádný velký množství, jen tak lehce, prostě přiměřeně. No a máme ukořeněno, ten česnek jsme dávali jenom z jedné strany, a toho není tolik. Takhle super to vypadá. No a teď si to předáme na grilovacím mřížku do toho pekáčku, na kterém to necháme ležet, aby kdyby to pustilo nějakou vodu, tak aby nám to v tom neleželo, aby se nám ta sůl úplně nerozpouštěla. Takže takhle to předáme. No máme připraveno a necháme v lednici pěkně, aby se to nasáklo tu sůl a tu chuť toho pepře. Necháme to zhruba 6 hodin, teď máme cca 6 večer, o půlnoci to tam dám. No a budeme to táhnout pěkně přes noc, prostě to risknu a uvidíme, jak to ráno bude vypadat. Tak máme zhruba 11:45, nejvyšší čas začít dělat ten brisket. Dáme si roztopit grill zhruba na 110 stupňů a brisket tam pěkně dáme a budeme ho dělat pěkně přes noc. Venkovní teplota není nic moc, asi 5 stupňů. No, to nám nevadí, s tím si poradíme, stejně jako ten peleťák předpokládám. Nasypeme pelety, to nejzásobní. Zapnem, grill nám bude chvilku přemýšlet, až dopřemýšlí, tak ho nastavíme na 110 stupňů.
A můžeme startovat. Griluje 5 stupňů, krásně vidíme. Na chvilku necháme nahřát. Předpokládám, že v této venkovní teplotě to bude tak čtvrt hodinky. Tak gril ukazuje 95 stupňů, za chvilku to bude nahřátý na požadovaných 110. Tak jdem na to. Vyndal jsem si brisket z ledničky. No ani to nebudu dávat ohřát na velkou teplotu, musel bych s tím dovnitř. Tak když je to vyndaný rovnou z té ledničky, tak to chytne od toho kouře hezčí barvu, než když to bude ohřátý na nějakých 25-20 stupňů. No a píchneme si do toho sondu, aby jsme to mohli pěkně z domova sledovat bezdrátově. Nastavím teplotu, aby mě to zbudilo, když to dosáhne 73 stupňů, když by to bylo dřív než ráno, protože při 73 stupních to zabalím do alobalu. Teda pokud mě to zbudí, pokud se to případně nahřeje dřív, tak uvidíme, jak to dopadne. Takže sondu píchneme pěkně do prostředka. Bude nám ukazovat jak teplotu uvnitř masa, tak i teplotu venku. Máme spárováno. Teplota v mase je 4 stupně. Venku, jak jsem to držel, tak to ukazuje 15. No a nastavíme 73. A startujeme. No a do grilu to budu dávat i s tím pekáčkem, aby se mi tam dělala pára, aby se mi tam to maso nevysušilo. Přece jenom nebudu u toho, tak to nechci riskovat, že se to zbytečně vysuší. Takže naliju plný pekáček vody, co se tam vejde. Tak máme tam asi 2 litry vody. Teď už jenom počkáme, než se gril donahřeje. 108 stupňů. Takže za chvilku by měl zapípat, že je připravený. Máme 110, jdem to tam dát. Jednu sondu máme vlevo. Z pravé strany si píchneme druhou. No a můžeme porovnávat ty teploty, jak to ukazuje přesně. No a máme naloženo v grilu. Teď už nezbývá nic jiného, než čekat, až tam bude 73 stupňů. Já si myslím, že by to mohlo být tak mezi 6 a 7 ráno, tak na 6 si nařídím budíka. No pokud se to stane dřív, tak doufám, že mě telefon zbudí. Doufejme, že to dobře dopadne. Tak máme tady druhý den, maso to máme nějakých 7 hodin zhruba. V mase je teplota nějakých 68-69 stupňů, což je teda o trošku méně, než jsem chtěl. Myslel jsem si, že tam po 6 hodinách bude těch 73, bohužel není. No nevadí. Přesto si to už zabalíme do toho alobalu, protože už ta doba je dost dlouhá a už by se to akorát vysušovalo. Tak se jdeme podívat na to, jak to vypadá, vyndáme to. Vypadá to dobře. Vyndáme si sondu. Maso si vyndáme. Takhle krásně to vypadá. Krásná kůčička se tam udělala. Podíváme se, co druhá strana. Tam je to samozřejmě, jak to bylo na tou vodou, trošku zase zavlhlý. Tak to otočíme takhle. Sakra, už jsem to samozřejmě propr těma kleštěma. Zatím si vyndáme sondu. No a teďko si to postříkáme směsí jablečného octa a vody, aby nám to dodalo další chutě a udržela se nám tam správná vlhkost.
No a zabalíme. Do masa si vrátíme sondu. No a z grilu si vydáme pekáček s roštem, protože to už nepotřebujeme. No a jdem to dát zpátky do grilu. Tak maso jsme vrátili zpátky do grilu. Teplotu v grilu jsme zvedli zhruba na 130 stupňů, aby se nám to udělalo rychleji, protože když je to v tom malobalu, tak už to nehraje takovou roli ta teplota. A určitě to bude rychlejší. Počítám, že to bude ještě další tak 3 až 4 hodinky, takže mezi 10 a 11 by to teoreticky mělo být hotový. Tak uvidíme, jak se to povede. Tak máme za sebou zhruba 10 a půl hodinky grilování. Jedna sonda hlásí, že už to je, druhá hlásí, že to ještě není. Je tam rozdíl zhruba 4 stupně. Zatímco ta v grilu hlásí 92, ta bezdrátová hlásí 96. Tak se jdem podívat na to, jak to vypadá, kolik tam vlastně ve skutečnosti je. No a použijeme na to ten nejpřesnější teploměr, co mám v pichový termapen. Takže ta bezdrátová sonda je přesná, že ukazuje nějakých 97 skoro, že přesně tak to máme. Takže ta v tom grilu ukazuje zhruba o 4 stupně méně zajímavý. No a tak si to teda jdeme vyndat. No to maso si necháme pěkně dojít v polystyrenovém boxu, tak hodinku, aby to bylo naprosto dokonalý. No a samozřejmě můžeme vypnout grill. Tak hodinka nám utekla jako voda, maso si odpočinulo, tak si to pojďme rozbalit, ať vidíme, jak jsme dopadli. Dám si to pěkně takhle do té skleněné mísy, aby jsme nepřišli do tu šťávu, která tam v tom je. Takhle to vypadá naprosto parádně. No a pojďme si do toho říznout, ať vidíme, jak to vypadá vevnitř. No myslím, že úplně super. Koukněte, jak z toho vytejká ta šťáva. Úplně krásně tady zakouřený ten prstenec dokola. Prostě vypadá to skvěle. Tak úplně perfektní. To jde krásně roztrhnout. No a samozřejmě to musím hned ochutnat. Naprosto dokonalý. Ježiš, to je žrádlo. Paráda. No a pojďme si nakrájet a naservírovat si to. Samozřejmě můžete to dělat s jakoukoliv příhou, kterou máte rádi. Nejčastěji se to dělá s fazolkama nebo s koleslavem. My si dneska uděláme takovou jednodušší verzi sendvičovou, kde to dáme buď to do fokáči nebo do bagety s ledovým salátem, cibulkou a barbecue omáčkou. No a samozřejmě to můžeme dát ještě vykoupat do té šťávy. Vezmeme fokáčů.
ani ji nemusíme rozpejkat, protože před hodinou byla ještě teplá, koupená někde v supermarketu z pekárny. Dáme trošku barbecue omáčku, používám tady tu moji oblíbenou. Trošku rozetřu. Samozřejmě mám to prasko. Dáme trošku salátu. Dáme si to maso. Na něj trošku na hodně jemno nakrájený cibulky. Ještě trošku zase zakápneme omáčkou. Přiklopíme. No a takhle fantasticky máme hotový sendvič. No a takhle famózně to vypadá v řezu. No a po téměř 18 hodinách od té doby, co jsme na maso poprvé šáhli a nakořenili ho, tak jdem na to nejlepší, jdem to ochutnat. Naprosto skvělý, dokonalý, fantastická záležitost. Hovězí hrudí, když se udělá dobře, ne jako jsme to dělali minule, kdy bylo přetažený, tak to je prostě dokonalá záležitost. Úplně se to rozplývá na jazyku, krásně je to osolený akorát, ta chuť toho pepře je tam hodně výrazná, což mám rád, prostě parádní. Tak dnešní díl máme u konce, viděli jste zase, nebylo to relativně nic složitýho. Peleťák se v tomhletom velmi osvědčil, úplně super. Jsem s tím v tomhletom spokojený. Spotřebovali jsme zhruba nějakých 6 kg těch pelet na to, no, což je teda relativně dost. No ale, není to furt, tak proč ne? Tak kdo chcete, zkoušejte, pište do komentářů, jak se vám to líbí, případně jak vám to chutná. Mějte se a u příštího dílu zase ahoj.